s atraktivním cestováním. Tak, možná si říkáte, že opravdu je venku ošklivo, zima a bylo by prima odletět si někam do Říma, ke Koloseu, do Paříže, na croissánek, nebo možná na delší cestu na Bora Bora, kdo už jste tady po několikáté, tak víte, že to je moje srdeční záležitost, protože na Bora Bora jsem byl, dlouho jsem tam žil a opravdu to můžu každému z vás doporučit a rozhodně vám doporučuji cestovat tam se Swiss Hailey a vy dneska po dnešním setkání budete vědět proč. Někdo cestuje společně s rodinou, někdo cestuje jen tak, když už thajskou masáž, proč jet do Jindřišský, proč si rovnou nedat thajskou masáž thajskou, a někdo obdivovat svět a jiní jen tak bezstarostně oddychovat. Tak. Swiss Hailey. Jakou tady máme příležitost? Swiss Hailey je společnost, která se zaměřila na turismus, turistiku, což je odvětví, které neustále roste. Mě nedávno kamarádka napomínala, že to tak není. Ona pracuje v cestovní kanceláři 10 let a říkala mi, Martine, u 5. slajdu se bavíme o něčem, co není pravda. Tak já jsem na ní trošku koukal, byl jsem z toho vyděšený. Nicméně ona hnedka mi nahrála a říkala, víš, takový ten organizovaný cestovní ruch, to opravdu jde dolů. Lidi se zaměří na individuální cestování, takže mě se vrátila odvaha do té prezentace dál a v podstatě jsem se od ní dozvěděl to, o čem jsme se pak dále bavili a o čem se tady budeme bavit dále my společně. Čili turismus je na neustálém růstu, ale takový ten individuální, kdy si všichni chceme zařídit ty náležitosti podle našeho vkusu, peněženky, podle našich představ a jet si s kým chceme, kdy chceme a kam chceme. Čili turismus. Internet. Dneska je všudy přítomný, každý ho máte v mobilu, jak říkala Pavla hezky, doufám, že máte zapnutý, protože dneska je nás tady hodně, to bude velká party, když se budete navzájem prozvánět. Takže internet je opravdu všudy přítomný a všechny nás spojuje. Dneska je na tom postavený prakticky celý svět a tím pádem i každý obchod, dá se říci. Sociální média. Všichni jste na Facebooku, všichni jste na Twitteru nebo na nějakém takovémhle portále, kde všichni jsme propojeni, protože kašel není na každý. Takže protože všichni jako lidi jsme komunikativní, všichni rádi nějakým způsobem si SMS-kujeme nebo nějak komunikujeme a to jsou právě sociální média. Je mi kladeno dneska na srdce, abych vám řekl, že i naše Swiss Hailey pražské má své facebookové stránky. Všichni, kdo jste členové, na vaše svědomí a dobré vědomí, máte za, nebudu říkat povinnost, ale máte spíš za to právo a radost, vzít ti své další členy, ne ty budoucí, ale ty stávající, do naší komunity na Facebooku, abychom společně komunikovali. Můžeme tam spolu oslavovat, můžeme tam spolu řešit nějaké, jak bych to řekl, nechci říkat slovo starosti, protože žádné starosti určitě nemáme. Nicméně cokoliv prostě společně řešit na tom Facebooku, a to proto, protože zase všichni ho máme v mobilu, je to všude přítomné médium. A musím zdůraznit, že ono to opravdu funguje, protože naši přátelé, souputníci z východního bloku, tak všichni fungují úplně skvěle na Facebooku a doporučuji každému z nás na tu stránku Swiss Hailey Praha se nechat zaregistrovat, vy se nestanete členy jen tak sami od sebe. Někdo, kdo už je členem, vás přivede jako člena. On vás zařadí do toho našeho cestovního klubu a tím jste vlastně v obraze a v dění. Tak doufám, že jsem to řekl správně. Děkuji. No a network marketing. Network marketing je systém na doporučení. Vlastně jakýkoliv výrobek, v našem případě službu, když ji chcete dostat mezi lidi, tak to funguje na doporučení. Já to řeknu úplně jednoduše, když tady za rohem budou mít pivo za polovic a guláš za polovic, všichni chlapi si to řeknou. Když za rohem budou dělat nechty za 20% ceny, jako obvykle, promo nějaká akce, všechny dámy si to řeknou. Prostě systém na doporučení funguje. A proto si Hailey řeklo, dobře, tak mi ten turismus, internet, sociální média a systém na doporučení, anglický network marketing, dáme v celek a vznikne nám příležitost, o které se bavíme. Klienti ze 130 zemí celého světa. Jestliže před asi 5 měsíci bylo v té prezentaci 54 zemí, pak asi 90 zemí, dneska 130 zemí, tak jsme zase jenom u toho, že ten systém funguje a nemusíme tady o tom pochybovat, protože každý z nás je franšízou, pobočkou této firmy, čili každý z nás má nárok využívat služby, ale mimo jiné šířit dobré jméno společnosti a ono to opravdu funguje a o tom se sami přesvědčíte.
jestli teda, když jsme se tady sešli dneska všichni v takovém hojném počtu, máte vůbec možnost být ve Swiss Hailey úspěšní. Jestli si ten trh nerozebereme během 14 dnů, možná vás všechno tohle napadá. Takže jestliže 1 miliarda lidí v roce 2012 cestovala za hranice své republiky a pár miliard jezdilo někam na dovolenou nebo svoji služební cestu v rámci své republiky, tak se vsadím, že na každého z nás, jak tady sedíme, připadá minimálně 10 milionů lidí. A to už je opravdu určitě zajímavý potenciál, čili není důvod se zvedat, odcházet s tím, že ježiš, já jsem přišel poslední, na mě už nezbydou žádní jako potenciální obchodní partneři, anebo někdo, kdo by se mnou s mojí pobočkou Swiss Hailey chtěl někdo cestovat. A i kdybychom si tu 1 miliardu lidí rozebrali, tak nám pořád 30 až 40 milionů lidí ročně přibývá. To znamená, že opravdu aspoň z mého pohledu je ten potenciál v podstatě nevyčerpatelný. Co se týče nějakých dat, pokud jste někdo analytik, tak 80% lidí si dneska opravdu informace o ubytování a vůbec cestovním ruchu vyhledává přes internet. Já moc analytik nejsem, ale přesto, když někam jedu, tak mě zajímá, jak to tam vypadá, jak mají velký bar, od kolika bar otvírá, v kolik zavírá a takové podstatné věci. Pokud jste trošku zručnější a lidi se učí neustále, tak si dokážete jako těch 61% lidí už opravdu to cestování sami přes ten internet zařídit. No proč to děláte? Protože to má několik výhod, ke kterým se dostaneme na dalším slajdu. A zase nám přibývají ti lidé, kteří, jak říkala má kamarádka z cestovky X, vlastně utíkají od těch klasických kamenných cestovních kanceláří k tomu pohodlí toho individuálního zařízení si všeho, co mě zajímá a baví. Takže ve 3 větách, kdo jsme, švýcarská akciová společnost, která je zastupovaná tady tímhletím sympatiákem, panem Merkim a předsedou představenstva na trhu necelé 3 roky. Tak se někdo si řekne, je 3 roky, to je možná krátká doba. Tak určitě někdo to řekne, to je krátký. Já osobně si myslím, že už je to dostatečně dlouhá doba na to, aby se prokázalo, že ta společnost opravdu funguje, že má fantastické služby a fantastický obchodní potenciál. Tohle ještě větší sympatiák dámy, to je Ištván Pašku. To je pán z Maďarska, který, možná si říkáte, jak Maďaři souvisí se Švýcarami, souvisí to tak, že jestliže pan Merky má dostatek peněz jako investor, tak on může mít skvělý nápad, že propojí všechno, co bylo na tom slajdu s kolečkama, ale někdo tomu musí dát tu myšlenku a někdo to musí zhmotnit. Že? Takže tohle je centrální mozek Swiss Hailey. Pan Pašku to všechno vymyslel, díky němu vy jste tady, díky němu můžete využívat toho atraktivního a fantastického cestování a kdo z vás přišel i z důvodu obchodu, tak díky němu vám budou chodit ty velice zajímavé provize nebo odměny na účet. A na tohle vidím. Takže moderní cestovatel. Neplýtvá svým časem, to je jasné, šetří peníze. Pokud nejste zrovna šetřílkové, tak určitě budete chtít za svoje peníze získat maximum. Takže nemusím koukat na každý dolar, korunu, euro, ale když už je vydám, tak aspoň mě zajímá, jestli za to dostávám maximální službu. Potom chci minimalizovat rizika, maximalizovat jistotu, to je asi jasné, a chci cestovat, když chci, kam chci, jak chci a tak dále. A je to. Poskytujeme služby po celém světě. Tak to je asi jasný. Když jsme si říkali, že je dneska společnost Swiss Hailey ve 130 zemích světa, tak je asi neposkytuje jenom v Evropě nebo jenom v Africe. Prostě každý z nás může šířit jméno své společnosti tam, odkud je, protože správně bylo řečeno, nejste všichni z Prahy, je tady mnoho národností dneska, tím pádem každý z vás je pobočkou v té své zemi, v tom svém městě, v té své ulici. Nicméně k tomuto 300 000 hotelů v mnoha zemích a mnoha městech. To je miliony nabídek. Jestliže si představíme, že každý ten hotel má malou místnost, velkou místnost, velký okna, malý okna, polopenzi, plnou penzi, tak si opravdu můžeme vybírat z maxima možností, jak uspokojit ty svoje přání a potřeby. Rekreační střediska, lyžařská centra a Booking.com. Jestliže nějaká společnost, která je na trhu více jak 15 let, se spojí s nějakou společností, která v březnu tady bude 3 roky na zeměkouli, tak já sám se ptám, proč to dělá. Proč ten Booking.com, který, jestli jste trochu cestovatelé, určitě znáte. A mám spoustu kamarádů v cestovním ruchu, protože jsem teda nějakým omylem vystudoval hotelovou školu. Takže oni opravdu v tom oboru jsou a působí dlouhou dobu. Takže já od nich vím, že nejenom, že máme fantastické
chci říkat nabídky, ale musím to říct nabídky, které třeba na Booking.com ani nenajdete, nicméně za minimálně stejně atraktivní ceny. Ale taky oni si říkali, hele, jak je možné, že jste získali ten Booking.com, když vy jste tady 3 roky, on je tady skoro 18 let. No je to proto, protože my právě fungujeme trošku jinak, než tyhle ty klasické firmy, vedu se e-shop, momentálně poběží, právě na to doporučení. No a jestliže jsme za to doporučení odměněni, tak pak já tady stojím, můžu se tady bát na tom pódiu, ale já to taky dělám, protože mi to baví. Ale mimo jiné mám od Swiss Hailey nějaké odměny za to, že mnoho z vás tady bude určitě i členy mého týmu a Pavly týmu a budeme všichni hezky. Co vám jako modernímu cestovateli přinášíme? Přinášíme vám stále zdokonalovaný portál, to znamená, že jestli neumíte maďarsky, tak se neděste, protože už 2 měsíce máme v češtině portál, helplinku v češtině, internetový poptávky a různé dotazy, můžeme psát ať už jako cestovatele, nebo jako někdo, kdo se zrovna zaškobrt na internetu, tak nám vždycky někdo pomůže v češtině. Výrazné slevy. Já nemusím chytat first minute, last minute nebo jaký jiný minute. Všichni chytněme tuto příležitost, to je jediné, co tady musíte dneska chytit. Příležitost Swiss Hailey, která opravdu je neopakovatelná a jestliže je něco takhle skvělý, tak si myslím, že každý z vás se správně rozhodne. Neomezené využití až 10 osob. Jestliže cestování je zábava kolektivní, což se tak většinou děje, tak bylo by blbý říct těm kamarádům, hele, já jezdím za velkou obchod, ale ty si to dáš pěkně za plný, když se mnou pojedeš. Že? Čili oni můžou, jako vaši přátelé, jet až 9 těch osob, no a pak se asi stane to, že oni se budou ptát, s jakou společností jste to zařídili, jak je to možné a že z toho ještě máte peníze. A možná máte, aniž byste byli obchodní typ, člověka, který se stane buď tím cestovatelem, anebo se probudí, bude také obchodní partner, anebo on někoho přivede. A luxusní lodě, na to já se moc těším, protože já jsem na těch lodích pracoval. To jako není to tak, že všude jsem byl a o čem mám klíče a tam, kde jsem nebyl, tam se chystám. Ale tak jako díky té hotelovce s tímto zkušenosti mám a opravdu mohu každému doporučit. A jestliže se budu plavit na lodi a tentokrát nebudu muset pracovat v té restauraci, ale budu v ní sedět, popíjet, koukat se na krajinu a přesto budu vědět, že ještě vydělávám peníze, tak to stojí určitě za zvážení. Záruka ceny. Jestliže ten portál je živý, a to vám řeknou kolegové nebo kolegyně vlastně dneska, tak vždycky, když si něco zabukuju, tak to prostě platí. Není to tak, že se tam potom ten ředitel vyspí a řekne, a já jsem jim to dal nějak zalevno tomu chladovi a tý lapáčkový, já jim to radši o 20% zvednu. Opravdu, co je dáno, nebo co je psáno, to je dáno. Poradenská linka. Jestliže skutečně jsem říkal, že nemusíme všichni umět zrovna maďarsky, anglicky, německy a můžeme být někde v 1 v noci, něco se přihodí, buď si budeme chtít prodloužit pobyt, zkrátit pobyt, vyměnit pobyt. Určitě jsou tam pro nás 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Mnoho z vás, kdo už jste se Swiss Hailey cestovali, jakože my taky samozřejmě s přítelkyní, tak zeptejte se, kdo jste tady dneska prvně svých kamarádů, přátel, kdo vás sem přivedl, že to funguje, protože já vám tady z pódia můžu vyprávět, co chci, ale vy mi to taky nemusíte věřit. Ale kamarádům to určitě uvěříte. Když nejste ajťák, taky netruchlete, vždycky vám někdo pomůže, buď teda člověk, který vás sem přivedl, anebo někdo na té lince, konkrétně vám řekne, zmáčkni tohle, udělej tohle, vyřeší se to. Flexibilní podmínky pro stornování, budíš, a záruka rezervace. Jestliže si něco rezervuji, tak počítám, že oni se mnou také počítají. Obrázky. Čili já se u ní zastavím, protože já třeba osobně vidím Swiss Hailey jako obchodní příležitost a tím, že jsem donedávna moc necestoval, tak už zase cestuji. A sakra. Tak